Městský stadion u Ploučnice, stejně jako všichni, kteří ho využívají, už se nemůže dočkat rekonstrukce. Co se ještě před zahájením obnovy musí udělat a jak bude potom sportovní areál vypadat? Dívejte se dál a dozvíte se to. Českolipská radnice už je jen krok od toho, aby se do rekonstrukce městského stadionu u Ploučnice pustila. Získala totiž stavební povolení na vyprojektovanou část. V té je zahrnuto především rekonstrukce atletického oválu všech sportovišť atletických, co znamená třeba skok do dálky, skok do výšky, vrch koulí. Náklady město odhaduje na 52 milionů korun. Na březnovém jednání Českolipské zastupitelstvo odsouhlasilo spolufinancování rekonstrukce až do výše 40 milionů korun. Na projekt by rádo získalo dotaci. Určitě bychom rádi získali alespoň 12 milionů dotace, protože město naší velikosti moc šancí získávat dotace, kromě zateplování a některých drobnějších finančních prostředků nemá. Takže by nás to moc potěšilo, ale i kdybychom tu dotaci nezískali, tak jsme připraveni ten stadion zrekonstruovat. V České Lípě totiž funguje velké množství klubů, které vychovávají mladé sportovní naděje. A tak je potřeba, aby měli vhodné prostředí pro svůj trénink. Už brzy proto město vypíše soutěž na zhotovitele rekonstrukce. Až bude vyhlášeno výběrové řízení, což si myslím, že bude v průběhu nějakých 14 dnů, tak ve chvíli, kdy budeme mít uchazeče vlastně a budeme mít známého zhotovitele stavby, tak se potom musí ale naplánovat časově stavba, protože samozřejmě stadion je využíván především v letních měsících, takže bychom to chtěli nakrokovat tak, abychom začali na podzim některými přípravnými pracemi. Práce tak budou pokračovat i příští rok. Město se ještě musí domluvit s jednotlivými kluby, aby po dobu stavby využívali sportoviště v okolí. Oprava atletického areálu a fotbalového hřiště ale bude v rámci modernizace stadionu jen první etapou. Rádi bychom pokračovali i s jeho rekonstrukcí v následujícím období a dohodli jsme se se sportovci, že bychom vyprojektovali celý ten areál a všechna ta sportoviště, i včetně tribun, zázemí pro sportovce, tak aby ten areál byl využitelný do budoucna kvalitně a pro všechny úrovně soutěží. Studie bude pracovat také s modernizací osvětlení a parkoviště. Jakmile bude hotová, radnice jednotlivé úpravy provede po etapách. Teď vyrazíme do pekla. Nebojte se ale, nepůjde o opravdové peklo, ale o krásné údolí podél Robečského potoka. O uplynulém víkendu bylo slavnostně odemčeno. Odemykání pekla patří mezi tradiční českolipské akce. Pátý ročník se i tentokrát uskutečnil díky spolupráci jednoho města a tří obcí. Na jejíž území se národní přírodní památka Peklo rozkládá. Je to Česká Lípa, Sosnová, Kvítkov a Zahrádky. Jsem za tu spolupráci velice ráda, ale nejenom, že se na tom podílí čtyři obce, ale také řada spolků a naše příspěvkové organizace, jako je Libertin, Souznění, Základní umělecká škola. A to je na tomto krásné, protože lidi mají chuť dělat něco pro ty ostatní a já věřím, že dneska každé zastavení bude radostí. A skutečně tomu tak bylo. Podíl na tom měla nejen skvělá práce organizačního týmu, ale také počasí. Dneska jako počasí nám přeje, což je krásný, takže jakoby jsem spokojený, jako hlavně o to počasí a lidi, že budou spokojení, že si to víc užijou než v loňském roce, kde stálo to počasí za nic. Účastníci rodinného výletu, který se koná u příležitosti zahájení turistické sezóny, začínali u zámku Zahrádky. Po zaznění slavnostní fanfáry v provedení Českolipské základní umělecké školy tu představitelé České Lípy, Zahrádek, Sosnové a Kvítkova peklo symbolicky odemkli. Každý starosta měl svůj jedinečný klíč. Tento klíč jsem podědil pod svém předchůdci. Jediné, co je na něm asi zvláštní, že to dřevo je tady z původní dřevin, které rostly v zahrádkách, takže není to tak, že by to byla nějaké prkínko, ze kterého my ho slepili, ale alespoň tady z místních stromů. To je znak Kvítkova.
tohle z toho, dělal nám to jeden občan, vlastně, který je umělecký truhlář, tak nám udělal takovýhle klíč. Po odemčení pekla se všichni účastníci vydali na 5-kilometrovou trasu, která vedla přes Lisovu samotu, kozí farmu Nový dvůr a skalní byty až zpátky k zámku Zahrádky. Na cestě na ně čekaly pohádkové bytosti a také řada zajímavých úkolů. Za jejich splnění získali sladkou odměnu. Líbí se nám tady velmi, jsme tady poprvé a je to krásný zážitek. Krásná příroda tady hlavně je. No, já jsem tady naposledy byla se školou. Zvířátka jsou hezký, my rádi chodíme po zvířátkách, jsme v těchto farmách několikrát byli tady okolo, tady jsme spokojení a hlavně děti byly spokojení. Spokojenost zkrátka byla na obou stranách, jak u výletníků, tak u organizátorů. V cíli se pak turisté mohli těšit na drobné občerstvení a také živou hudbu. Nám se procházka peklem moc líbila. Kdo jste to letos nestihli, neváhejte dorazit příští rok. Určitě budete spokojeni. Mějte se pěkně a za 2 týdny opět naschledanou.